Martine, tam! Kubo, pošli! Zaber Míčo! Pořád! Dobře! Takhle je to pořád, když tam jde Amina. Máte tam za sebou trojku, Vova! Pojď, Jondo, pojď proti! Pojď a pořád to pořádám Kubu! Dobře, díky Kubo! Nenech ho hrát, Kubo, ztratil si míč! Zaber Vojtíku! Dobrý, Vojto, spáď ho tam! No, škoda. Zaber Kubo, nenech ho hrát! Ještě Kubo zaber! Pojď do toho, Nino, pojď! Přijďte si, Antine, Antine, pojď! Pojď! A na bránu střílej, Kubo! Dobře, ale Michale! To bylo dobře. Ale dobře, Martěl, dobře jsi to zkusil. Proti musí někdo. Abyš tam. Napřed ta ženy, nehlídej se, on si musí hlídat teď tebe. Nikdo nemá hlášu žádnýho. Jej! Na něj ho hrá, Míšo. Kubo, Vojtu tam máš, ale líp, zaberte Vojto, zaberte tam, ještě fitlačte, dobře Vojto, ještě ale, ještě po tom Kubo. Zaberu to, nesvírám, a co je to? Martin tam je. Martina tam pošli. Michal. Počkej, tam jdete! Hraj. A zkoušej Luky. Kdo vyhrál? Samice! Nejlepší! Paráda! Nebojím, no,